Tak můžeme? Takže začíná stázka, jo? Tak můžem? Chce? Jak vás napadlo udělat něco takového? No, chceme jsme udělat něco zajímavého, co nikdo jiný neví. A napadlo nás právě takovéhle letající kolo, co jmenujeme Pleska. Sice nemáme dneška v plece, ale máme dneska moderní technologie, pomocí které se to kolo dokážeme pěkně namodelovat. A testovat si nevím, jak to všechno bude fungovat, jestli to vůbec bolí. Všechno máme namodelovaný, vyzkoušený a ověřený. Potom podle toho, jak si to kolo dokážeme udělat. Jak to levíte nebo jak to funguje? No, ono samozřejmě ne. Kolo je v podstatě něco jako malý, že ten Jan Tleskač měl po své kolo, kde měl napředu tvoji křídla. Křídla ho nestají, protože používali stavnou sílu. Samozřejmě křídla nemáme, tak jsme se s tím, že to mělo křídla nevešli silnice, protože to bylo vážení silnice, udělaný tak široký, aby se na tu silnici vešli. A protože nemáme křídla, musíme mít takhle horizontální vrchu. Tím je celkem 6. Ty dopředu jsou 2. Každá dotočí na jednu stranu. Dopředu jsou 2. Nic jiného. Dotočí každá na jednu stranu. A potom jsou po stranách 2 stabilizační, kde se nám vrchol přizlice. A v podstatě funguje to tak, že ty vrchole koukají od sebe. Je to jako když nakopneš balón, nebo pustíš ho, tak víš, že ten balónek začne lítat. A akorát, že místo toho stlačeného vzduchu, který je v tom balónu, používáme baterky a hodně výkonů. Aby nám to kolo nebylo tak splašené jako ten balón, jsme si ještě na pomoc vzali pěknou řídící jednotku. To je skladá takový řídící jednotka, říká těm přírodům, tak nejde se mají. Když to kolo má jednou stranu, tak se všechny ty vrtule točí stejně rychle, všechny ty vrtule koukají stejně rychle a tak je. A když chceme letět předně dopředu, tak když třeba dopředu, tak těm předním vrtulům řekneme, aby se točili trošku pomaleji. To se nám takhle dopředu. A začne jakoby klouzat, jako když postavíte auto na kopec a bude poletět dopředu. Úplně stejně, se letí dozadu, ze zpátky, a když chceme zastavit, tak to se usnadná, ty vrtule se zase začnou točit všechny stejně. Řídící jednotka samozřejmě pomáhá tomu. Dokonce tak nám to kolo dokáže udržet úplně samo bez řízení. Takže to je v podstatě takový malý auto. Kolik by to stálo takový kolo? No, myslím si, že kdyby si doma na toho prasátko, tam všichni úspory, co v něm máš, tak by si z toho asi nekoupil. Ale vzhledem k tomu, že to je prototyp, tak se doba vývoj ale je možné, že časem se ty technologie zlepšují, jsou pořád vyšší a vyšší. Bude velký, Může se na to podívat? určitě. Akorát, že zatím nemůžeme jít tady, ale jenom tady takové speciálové na stavišti, protože to nás úplně nepustí. To musí být problém, protože je to tak veliký, že to je prostě Jdeme na to stázku. Ještě jednou? Můžu se na tom proletět? Určitě můžeš, akorát, že nemůžeme jít venku, ale můžeme být jenom tady dole ulečené na stavišti, protože ven nás tam toho zatím ještě nepustí, protože nemáme vyřízený. Tak dobrý. Vy tam nemusíte teďka být. Chvíličku, pak ještě uděláme jenom jeden záběr selfovej a... Dárek od Matěje a stázky se mi velmi líbí. A tak jsem se jim to rozhodl oplatit. Dárek od Matěje se mi líbí. Ne, to je zvyklý, Dárek od Matěje se mi hodně líbí. A já jsem se jim to rozhodl oplatit. Můj strýc pracuje na výrobě létajícího kola. Ukážu vynechat tu stázku. Od Matěje na stázku. Jo. Jo, tak